že jsme se tu krásně teďka všichni sešli. Že jsme se tu sešli v takovém hezkém pěkném počtu. A oslavíme to a pořádně se sežereme, jo? Hezké! Tak ta fotka se povedla Rozjedeme to. Fakt? Celý to. Mně se zase sedlo. Jo, aby si Ale nestal, tak vole. víš to, my bychom Já tě... jsem stál na tom Miropadu. Ale tak my bychom ti s Benčem chtěli popřát všechno nejlepší, hodně štěstí. Hlavně ať uděláš tu vejšku, ty ji stejně uděláš, jsi úplně nejlepší a všechno nejlepší. Dej mu dárky, dej mu už ty dárky, ne, ty. Ale tak tady máš na zelenou obožku. Lucko. Do piva to nestrčne. Ale kdybys tu zelenou nechtěl, já bych ji brala. Neboj se, to budeme pičit hromadně. My bychom jich brali taky teda tady jako. Já jsem Karolína, mám ho ráda, ale miluju Benča, jo, ahoj. Ve hromadné pičo, nebojte se. Ovečka, udělej ovečku, aby byl stabilnější. Ne, vole, hravno. Já jsem Černá hora a nemám ho rád, ale... Luky, nemáš to, chrychtýř. Trichtýř, ty Vole, my tady budeme řešit trichtýř, ty vole. Potom, tak ať to rovnou za chvíli. čeká, stanu a potřebuji taky a... Počkejte, už tady se. Kamera to zabírá, jo. Hele. Počkej, já ti musím podat ruku. Ne na mě! Na šule, kurva. Konečně 20, ty vole. Teda aspoň podle papíru. Došel jsem se. Tady máš, vole. Já nevím, jestli nemůžu dát, už můžeš pít, ty vole. Já to nedovolené ještě nikdy. Je to jenom pro kameru, já mu to jenom předávám, ale budeme to pít spolu, jo. A já jsem vzduch. Myslíš, že jo? Pláštík, ty vole. Hlavně pláštík, Ty vole, Zrubičák je opravdu, vole. hlavně pláštík, ty vole. Protože hoši není nic lepšího než... Hlavně pláštík, hlavně pláštík. Je to vypadá jako Zrubičák opravdu, vole. Nebo tenkrát to viděl, ty Jdem další. Jo. Tam potom jdeme po nás loku. Další, Kája, s mým jménem. Já jsem ten dárek dal, takže já jako nepotřebuji zapřít pralinky, jo? Na tebe? Tak ona mě můžeš pít, já ne, jo? Tak počkej, ovečka, ještě jednou. Hele, to je dobrá profilovka, Kámo, to bude Facebook, ty vole, zase plný značek, ty vole. to mi věř, až jdu domů, karta jde do kompa. Já se budu zase stydět, ty vole, já se budu stydět, já na ten vozík budu chodit po aspoň měsíc, vole. Já na ně zase měsíc nepůjdu, ty vole. Celá rodina. Tak jako smějete všichni. Ty vole, jo, děkuji. Jaký materiálek? Jemu stejně jde o ten obsah. No do prdele, to bude hodně. Tak ty vole, tohleto. Pánové, ale tohleto. Tam, ty vole. Tohleto, to se podívejte, to se zničíme jak hovada. Budeme na sračky všichni. No dneska. Na sračky, A to je uleva. Ale kdo se na sračky, tak to nejsem já. Hej. Ale kdo se dneska nevožere, tak je svině, vole. A je posera, vole. Dneska se všichni vožerou, vole. Nebo já budu krmit žáby, vole. Děkuju. a byl jsem za tou ženskou, říkám, prosím vás, mladá. Marek. To máš na nervy, vole, a na pupek, teda. Já ne, malinký, víš, vole. No právě ještě, jo. A tady máš, Ty vole, děkuju. a to je na druhý nervy, vole. Já ho tady otestuju, kdo to je, vole. Že říká, že první se vzal. Ježiš, ty vole, jdu hned na mražáček, vole, jeden už se načal, druhý se vypije za chvíli. Už máš třetí, vole. Miminko. Tak kdo je další smrdit? Všechno to vypiju. Dobře, pojď. Čabala liga. Druž. Jamalika. Tímhle tím se fotí, musíš to zmáčknout naplno. Dobrý, dokud bliká oranžová, tak to se nabíjí. Já vím, já jsem nechtěl. Děkuju. Dneska bude dobře, vole. Takže, ovečka, všechno nejlepší tým Bastarde, hlavně hodně zdraví a tak jak těch hoved, co se přeje. A hlavně, ať ti dlouho vydrží játra.
A ruby si najdi! A dáš mu kolu, ty vole. Moment, To je debil. Já vím, kde jsou. To je Bulek, brata, ty jo, on bude Utíkej za ním! Demižon. Jemu jenom demižon. Tady máš ten statutový systém! To je tanec. Máme nabito a odjiště, no já si právě pivečka. To já bych si rád podal to pivečko. Já jsem to Tam vole. tohle moc dobře víš, já jsem Dobrý, to už je všechno. to nebylo jedno, ale To už je všechno. To jsou všichni určitě. Na co? Na co? Dej to sem. To už já můžu začát. Pust pivo. Takže přátelé, ale já bych ty flašky vychladil. Já První myslím, že můžeme jít chlastat, takže on samozřejmě hůbu a jdeme chlastat. Ahoj. Jdeme, Kale. v tuhle chvíli, počkej moment, recenze, já bych v tuhle chvíli ovci někam odvedl a vychlastal bych to bez něj, takže já odcházím pomalu s ovcí. tam ve mně něco vidí. Já beru flašky. A vodka se Já si beru flašky, takže já si beru flašky. Ty si vemele, tak Ne.